Tak hlavně, já bych tě chtěl přivítat v dalším díle podcastu Proti proudu. Díky moc, že si tady spolu můžeme popovídat, že jsi stihnul let z Hongkongu, teda přiletěl si. Můžeme říkat jenom kvůli Proti proudu a setkání s Vláďou Šmicerem. No, tak díky moc za uvítání a jsem rád, že jsem to jakž tak stihnul. Trochu jsem byl pozdě dneska. Ale možná v krátkosti jenom pro lidi, co tě třeba tolik neznají, ty jsi vlastně podnikatel, zakladatelem společnosti Lasvit, kde se věnujete hodně výrobě skla a instalací takových vlastně skleněných, ale je to, že má to hozený takový trošku umělecký podtext, že to jsou možná spíš umělecký díla ze skla a křišťálu. Já jsem se chtěl zeptat, protože jsem četl, že máš docela jako fascinující rodinu a velmi jako zmapovaný rodokmen a takhle. Byl jsi vychovávaný v nějakým podnikatelském duchu? No, když se mě tatínek zeptal asi v 10 letech, jestli chci někdy být manažer, tak jsem říkal v žádném případě. Protože jsem viděl, že táta pořád jenom telefonuje a něco píše a ta práce mě neoslovovala. Ale pak jsem postupně začal chápat, že vlastně manažer může tím, jak má cit na lidi a dokáže inspirovat, motivovat lidi k nějakému cíli, vlastně může dělat mnohem víc než jako individuální řemeslník. Tak jsem si říkal, že vlastně, že to je to, co mě baví a viděl jsem to vlastně na rodičích, kteří oba pracovali ve skloexportu celý život. Máma teda celý život, táta 15 let. A takže mě to potom vlastně bavilo spojit to, jakoby to manažerský, to podnikání s tím řemeslem, s tím uměním. Mm-hmm. Takže to řemeslo u vás v rodině bylo asi taky prostě přítomný, to sklo a vůbec ta tradice toho skla českýho. Ano, rodiče oba teda jako obchodně prodávali sklo a potom i jejich předci, respektive hlavně z otcovy strany, tak to byly vyloženě vlastně i sudetský Němci, který tady Šramlovi a Austlovi a vlastně i Svárovský. Jo, mám předky, který mají vlastně kořený jako Daniel Svárovský, zakladatel firmy Svárovský, tak prababička byla svárovská rozena. A ty všichni brousili sklo nebo foukali nebo mačkali perle v takzvaný driketě u Železného Brodu, u Tanvaldu, u Příchovic a takhle ta oblast Desná a podobně. Mm-hmm. Já vím, že máš taky neobvyklý jméno, říkal jsi, že jsi spojený tady s těma lidma, odkud vůbec ta tvoje rodina pochází? No tak jako záleží jdem dozadu. Jo. Dědeček kdysi vodil do Srbska, kopat dokonce archeologicky nějaký amatérský výzkum, tak vykopal na řece Sávě kus pod Bělehradem nějaký zbytky nějakého hradu nebo tvrze, co tam údajně měli předci asi ve 14. století. Napsal pak knihu Historie rodu Jakimičů, který pocházeli ze Srbska a bojovali s Turkama a pak utekli na Ukrajinu, když se prohrálo po bitvě na Kosově poli asi 30 let potom. Ona to je trošku fikce teda, jo. Opravdu bych tomu nedal úplně váhu tak nějakou velkou, ale doložený tam nějaký předci jsou nějakým ruským zajetí, byli asi ve 16. století, pak nějaký v Polsku žili na Ukrajině. No úplně jako reálně to začíná být asi až od roku 1800 a první český jako Jakimič přišel jako pradědeček, to byl vlastně Rus v roce 1920, poté co utek z polského zajetí, když tam Pilsudský porazil rudou armádu a usídl se v Příchovicích u Tanvaldu, kde si vzal právě tu už zmiňovanou Marušku Svárovskou, která pocházela z té sklářské rodiny. Mm-hmm. Já jsem někde slyšel nebo četl o tobě, že jsi říkal, že jsi takový patriot, že ty Čechy máš fakt rád, což mi přišlo zajímavý, že za prvý máš takovýhle jakoby původ, vím, že teď žiješ hodně v zahraničí, jako furt to tam zůstává, jako ta láska k Čechám, nějakým způsobem, nebo patriotství. No tak určitě, jako je to jedna z inspirací vlastně asi všech lidí v Lasvitu, jo, že my do světa dostáváme něco, co má v sobě kousek těch Čech, ať už to je písek sklářský, nebo těch lidí, nebo design českých designérů, prostě to je něco, co nás všechny hrozně inspiruje, že pomáháme tuhle úžasnou zemi nějakým způsobem prodat i zahraničí a nejenom prodat teda doslova ten produkt, ale i tu kulturu, i to, co je s tím, to, co je nad tím produktem. Možná mě by jako hrozně zajímalo, jak se vůbec dostal tady do té jako biznesové pozice, ale když úplně začneme na začátku, já vím, že jsi šel studovat do Ameriky. Co tě k tomu třeba tenkrát vedlo, k takovému kroku? Já vlastně nevím proč, ale asi od nějakých 8 let jsem hrozně chtěl jít do Ameriky. Ještě teda za socialismu. Já jsem maturoval v roce 93, čili v roce 82, když byla jsem ta revoluce, byl v prváku na Gimplu, mě bylo 14. Ale už po 8 let jsem chtěl strašně do Ameriky, nikdy jsem nevěděl přesně proč.
No a jakmile to bylo možné po maturitě, tak jsem místo studovat v Česku se rozhodl studovat v Americe. Samozřejmě nebylo to levné, tak jsem měl štěstí, že jsem trochu hrál tenis, tak jsem dostal tenisový stipendium na jedné univerzitě v Los Angeles, Loyola Marymount University, a otec mě samozřejmě taky pomohl s letenkama a podobně, ale potom už jsem se nějakým způsobem živil i studoval v Americe. Mm-hmm. Kde jsem hrál za školu tenis a 4 roky mi hodně dali. Ani ne tak jako po stránce těch znalostí, byť ta ekonomie mě hodně oslovila a další předměty, ale třeba jenom ten život, jo, tam člověka naučí, jak najednou v jiném prostředí, vytržený z toho komfortního prostředí těch babiček, který ho rozmazlujou, a maminek, a najednou se musí sám vyprat, postarat se o sebe, tak jako to člověku dá hrozně moc, a vždycky to všem doporučuju, všem dětem a i svým dětem bych jednou takhle chtěl postupovat. Jo, takže chceš jako svý děti prostě poslat je do toho neznámého prostředí, ať se otrkají. Přesně, je to hrozně důležité, aby najednou byli mimo svoji komfortní zónu, to člověku hrozně dá. Mm-hmm. Proč jsi, nebo přemýšlel se třeba někdy o tom v té Americe zůstat? Nikdy. No, to jsem vždycky měl tam docela jasno, jo, že já jsem chtěl se buď vrátit do Čech, nebo ještě někam jít jinam, ale být nějakým tím spojený s Českem, ideálně přes tu firmu. Jasně. Jestli se nepletu, ty jsi pak nastoupil do Preciozy a několik let si pracoval v Precioze. Ano, já jsem se v roce 99 vrátil do Liberce a nastoupil jsem v Precioze v Jablonci a po 3 měsících si zřejmě všimli, že mám nějaké schopnosti, které mě odlišovaly od okolí a poslali mě rovnou, což se do té doby tam nikdy nestalo, aby po takhle krátký době někoho poslali do světa, do Hongkongu na kancelář, respektive jsem si vybral, mohl jsem ještě do New Yorku, ale mě oslovalo trošku dobrodružství, znal jsem jenom Bruce Leeho, nic jiného jsem o Hongkongu nevěděl, ale nakonec to byla strašně jako šťastná volba, musím říct, protože ta Asie přesně od toho roku 99, což bylo 2 roky po ty asijské finanční krizi, strašně rostla a všechno se tam odehrávalo 3x rychleji než ve zbytku světa. Byla to úžasná škola. Takže jak to dobrý, tak to špatný jsem se tam naučil i ve firmě. A no, nelituju těch 7 let tam, jako bylo to úžasná doba. Mě možná zajímalo ještě, ty jsi tam, jako, jak jsi říkal, přesně jako velmi rychle vystoupal nějakou kariérou. Myslíš si, že to bylo tím, že jsi jako uměl něco víc než ostatní, nebo že jsi už tam tenkrát měl nějaký jako podnikatelskýho možná ducha, nějakou iniciativu, nebo dokážeš třeba říct, čím to bylo? Já se nechci tak hrozně chválit tady, jasně, ale jako zase nechci říct, že to bylo úplně jako jednoboký mezi slepým a král. Tam byly spousta dalších talentovaných lidí, hlavně teda po té stránce jako výrobně řemeslný. Jo. Musím říct, že v těch obchodníkách tam to nebylo tak slavný a tam nebyl tak složitý vystoupat. Musím, jo. Takže zase asi jsem měl nějaké schopnosti díky tomu studiu v Americe, díky možná nějakým genetickým vlastnostem nebo nějaký píly, kterou jsem dělal po rodičích, ale asi takový problém to nebyl. No. A taky to prostředí jakoby designu skla není asi tak konkurenční jako třeba, já nevím, bankovnictví nebo nějaký jiný odvětví, kde jsou ty firmy jakoby manažersky jako napřed. Tam to prostě, to náš biznis takový hrozně fragmentovaný, spousta miniaturních firmiček, jediný velký hráč je v podstatě Swarovski, jo, v té branži, čili jediná vlastná značka, čili bylo to asi v tomhle tom jednodušší takhle vystoupat, ale asi o to víc člověk naučil takový ty věci z té první linie, jak jedná s těma klientama, a někdy se naučí člověk víc od obchodnice, co v sotva dostudovala základní školu v Indonésii, a vezme si ho do nějaký svý jídelny, kde si sedne na zem a ona vyndá ty svoje sešítky a začne s tebou bavit se o slevách a o možnostech, a to je taky škola. To mě vůbec zajímalo, jak se člověk naučí obchod jako do týhle, jak, víš, jako 3 měsíce pracuješ v Precioze, najednou začneš dělat obchod někde v Hongkongu a možná dělat velký kšefty. Jako, přistupoval si k tomu nějak, jako, že se začal číst nevím, knížky a instrukce o tom, jak no, být správný obchodník, nebo jak? To je zajímavý dotaz. No, já jsem vlastně knížky o manažerský a biznisu začal číst vlastně až teďka, jakoby fúzovka na starý kolena. V té době jsem nic takového nečet, ale naslouchal jsem hodně. Vždycky jsem uměl jako mi naslouchat a vnímat okolí. A on se člověk nejvíc naučil u těch klientů, protože v Preciuze prostě nebyl někdo, kdo bych mohl být jako můj mentor po té obchodní stránce. Kdo bych se mohl učit naopak, tam se spíš spolíhal, že já tam něco přinesu, nějaký know-how. Takže já jsem to učil jako sám. Ale musím říct, že asi jsem nějaký talent měl. Nedávno,
Když jsem studoval v Americe, tak nám říkali, že byly historicky dvě studie, jestli se může obchodník, jestli se musí obchodník narodit, nebo se může obchodník jako člověk stát. A závěr obou studií, jedna dělal Harvard, jedna jsem dělal Kellogg, bylo, že obchodníkem se musí člověk narodit. Ale ta druhá studie, ta novější byla, že se musí narodit, ale může se jakoby zlepšit pomocí nějakých nástrojů, ať už to byly účetní, manažerské nějaký studie, ale pořád to bylo o tom, že musím obchodníkem narodit. Čili já si taky myslím, že člověk se nemůže obchodníkem jen tak kdokoliv stát. Jo. A na druhou stranu, já zase se dneska už nepovažuji jenom za obchodníka, spíš to byly ty moje začátky obchodnický. To mě ještě možná zajímalo, co si myslíš, že je to v tom obchodu klíčový, protože já si myslím, že spoustu lidí, že když se řekne obchodník, tak si vybaví takový ten, já nevím, Herbalife. Já nevím, prodejce SIM kart na náměstí a podobný, takový ten jako agresivní způsob toho prodeje, ale to si myslím, že tady v tom biznesu už asi takhle nefunguje, že? Že to možná je o nějakým naslouchání a zjišťování potřeb a spoustě dalších věcí. Tak v tom biznesu jako našem ještě, který dá se říct, že se jedná o luxusní zboží, ale ne luxusní ve smyslu zlatý, diamantový, ale takový jako autentický luxus, kdy to je založené řemeslu, nějaký příběhu, tak tam se vlastně člověk ani jako nikomu nic netlačí, tam vytváří člověk touhu. Uh-huh. A člověk nejlíp vytváří touhu, když nechá se ptát toho druhého, toho klienta, jo, toho, kdo vlastně by mohl mít o to zájem. No a to je asi hlavní ten jedna věc, kterou bych všem doporučil vždycky, jakoby opravdu nemoc mluvit, říct nějaký základní samozřejmě věci, ale pak už nechat mluvit toho klienta a naslouchat a to je asi nejlepší cesta. Jasně. Mě překvapilo, ty jsi vlastně po odchodu z Preciozy založil Lasvit a přišlo mi hrozně zajímavý, že jste vlastně trošku začali, mám pocit trošku netradičně tady v těch firmách, že jste nejdřív začali řešit obchod a pak až výrobu. Víš, jakože často tady u těch, mám pocit, typu biznesu lidi začnou řešit výrobu a pak, když jako umí něco vyrobit, tak začnou chodit mezi ty lidi a zkoušet se to prodat. No, ono má všechno, všechno má svoje pro a proti. To naše má pro samozřejmě to, že nejdřív přijdou peníze a pak člověk může jakoby už dělat konkrétní projekt, který má potvrzený, ale samozřejmě musí asi domluvit mnohem další výrobní termín, aby to fakt stihnul. Nicméně to opravdu se bavíme o prvních jako pár měsících. Jo. My jsme potom v Lasvitu v roce, už po půl roku po začátku firmy koupili jednak kovovýrobu v Malý Boleslavi v Řepově, firmu vlastně BOS, Boleslavský strojírny, takže my jsme měli vlastně o tom už vlastní kovovýrobu a hned jsme koupili zpočátku minoritní podíl ve sklárně a je to. Takže my jsme jakoby, ano, prvních pár měsíců jsme byli vyloženi jako obchodní firma, designová firma, ale vždycky jsem věřil v to, že tenhle ten biznis na této úrovni luxusní musí být vertikálně integrovaný. Jo, že člověk nemůže jenom prodávat a designovat, jako to dělá Apple. Jo, musí mít R&D, musí k tomu mít ještě i tu výrobu svoji, protože to je prostě takový biznis, že ty pak člověk není jako ryzí autentický, jo, když má jenom část toho. Takže je to potřeba mít v našem biznesu to mít integrovaný, byť je to dražší verze, jak na cash flow, tak na vůbec řízení firmy. Je to strašně náročný. Člověk má jak skláře, tak elektrikáře, tak lidi, co pracují s kovem, konstruktéry, designéry, R&D, obchod, marketing, všechno má. My jsme jedna z mála českých firm, která asi má úplně všechno, byť třeba relativně malým, jako malý velikosti, porovnají třeba se Škodovkou, nás je 500 dneska dohromady, ale je to úžasné, jak máme od každého něco. Jo. Jak jsi řešil třeba nějaký investice do firmy? Že jsi říkal, jste hned po půl roce koupili nějakou výrobu, už si na to ta firma dokázala sama vydělat? Nebo to potřeboval trošku nakopnout? No, my měli štěstí, já měl štěstí, že jsem na začátku přemluvil svého jakoby bývalého spolustudenta, nebo jak se mu říká? Spolužáka. Spolužáka z MBA, který jsem studoval v Hongkongu. To byl Portugalec, což je v Ženevě a nám do začátku dal skoro $1 million za nějaký minoritní podíl, ale on sám se aktivně nikdy nepodílel na tom řízení firmy. A mezi tím už jsme vlastně většinu těch jeho akcí odkoupili zpátky. Takže, ale jo, neříkám, jsme ty peníze úplně nezbytně potřebovali, měli štěstí, jsme hnedka první projekt realizovali okamžitě a rovno to byl projekt třeba za $1 million. Takže vlastně možná jsme peníze nepotřebovali, ale v čem byly dobrý, bylo to, že byla nějaká rezerva. Což je vždycky dobrý mít, že kdyby rok se nedařilo, tak člověk nemusel tu firmu zavírat. A taky to potom dá větší confidence, větší jakoby důvěru těm kolegům, který člověk potřebuje narekrutovat na začátku. A ne každý má jako odvahu jít do úplného startupu, když tam nevidíte nějakou rezervu.
Takže v tom to bylo přínosné, že jsem rovnou mohl přijmout velmi dobrý lidi, protože věděli, že ta firma má nějaký jakoby takovýhle zázemí finanční. Ty jsi, jestli se nepletu, tu firmu zakládal i s tátou, nebo táta tam nějak pak vstoupil později? Táta mě na začátku taky finančně trochu pomohl, ale jakoby aktivně začal tam podílet až po té, co odešel se mi Rehau, kde on dělal vlastně ředitele pro jako střední Evropu, potom už teda jenom Čechy. A ten tam začal aktivně tam pracoval zhruba 3 roky, nejdřív jako šéf pro Rusko. To bylo jenom proto, že byl jediný, kdo měl fakt plně rusky. A potom jako generální ředitel asi rok. A poté bohužel onemocněl vážně a pak jsem ho sám vlastně trošku přemlouval, ať už tako tolik nepracuje, protože už jsem viděl, že mu není úplně nejlíp a bohužel před si 3 lety zemřel. Já vím, že v tom vašem biznesu si myslím, je to takový zvláštní, takový na hraně, že tam máš jako na jednu stranu ty designéry a ty umělce a ty lidi, kteří jsou jako velmi kreativní, ale často mají problémy se třeba správně prodat nebo nastavit ty procesy a tak dále. A na druhou stranu tam máš jako tu obchodní složku. Jak ty to jako třeba balancuješ, že víš jako v takhle velkém měřítku, že máš 500 lidí a teď jsi jako závislý na tom, že ty designéři teda něco vyrobějí, ale musí se to líbit tomu klientovi. Víš, jako trošku mě zajímá ten balans mezi tou kreativní složkou a prostě tím řízením toho biznesu. No, je to denní boj. No. My tomu dokonce říkáme pracovně Bohemian Perfection, neboli bohemská preciznost, neboli kreativní preciznost, protože my tam máme jak ty bohémy, tak ty, řekněme, ty business, ty getting things done people. Jo. Takže a mezi nimi neustále takový jako napětí, ale do nějaký míry zdraví to je. A asi to je jediný způsob, jak se dá maximalizovat potenciál firmy. Člověk nalezne tu přesnou rovnováhu, kde to ještě je zdravý, kde už to není zdravý. To napětí mezi těma 2 složkama firmy. A Maxim Velčovský je takový asi typický příklad toho bohema ve firmě, který je neuvěřitelně talentovaný designer, který ale zase v praktickém životě potřebuje pomoc, jo, aby se něco udělalo včas, něco se nacenilo, vystavila se faktura, vyrobilo se něco, to jako v podstatě asi ty nejkreativnější lidi podle mě mají jenom málo kdy to daný, že dokážou ty věci i jako zmanažovat, uřídit. Tak to mi ta naše jako přenáhnuta tak taky, jo, že máme oba ty tábory. Jo. Přesně připomíná, co říkáš, no, když jsem pracoval s nějakýma takovýma lidma, tak mám pocit, jako, že ty lidi buď mají ten mindset jako toho umělce, anebo toho majitele firmy a že je hrozně vzácný, že by se u někoho třeba nějak skloubilo obě, no, tady ty věci. No, tak já jsem někde mezi právě. Já si myslím, že mám jako jak smysl pro krásno, jako ocením něco pěkného, i rozpoznám dneska už, ale zároveň pořád jako mám na paměti, aby to bylo prodejné a aby tam byl nějaký tým zatím a aby lidi byli zastupitelní ve firmě, aby jsme měřili nějaký cíle, který máme a vyhodnocovali a to samozřejmě jsou 2 světy. No. A asi jsem trošku pořád víc tým v tom táboru těch podnikatelů než těch kreativců, ale, minimálně si myslím, že mám cit i na design a teď vidím třeba, že moje 11letá dcera je vyloženě jenom tu část kreativní, maluje, hraje na klavír, všechny takové věci, než to zase ta druhá, nějaký další moje děti, jsou spíš třeba na sport a úplně jako odlišný. To je super. Já vím, že jeden ze super projektů, který se dělali, byl třeba to dubajský metro. Jak je těžký pro českou firmu takhle jako menší rázně dostat takovou zakázku v dubajském metru? Víš, jako já si vůbec nedovedu představit, kde bych tady jako začal. Nebo je to tak, že se vám už ozývají sami tady ty typy klientů? No tak dneska už jo, ale v té době, když jsme dělali dubajský metro, nám bylo asi 3,5 roku, jo, čili to byla v podstatě z tohle pohledu úplný zázrak, že se firmy, která byla 3,5 roku, navíc Česka, podařilo realizovat asi nejprestižnější projekt v Dubaji, jo, 2 zastávky dubajského metra, kde jsme dělali 4-metrový sklení instalace, třeba 10 takových instalací. Jeden měl symbolizovat vodu, jeden oheň. A ještě jsme byli tak drzí, že jsme rozporovali ty výkresy, které nám dodal ten japonský kontraktor, který na to byl najmutej, že už je údajně odsouhlasil šejk Mohamed a nedají se měnit. Ta naše designérka tehdy řekla, že prostě to nebude dělat, protože takhle nevypadá voda, takhle nevypadá vzduch, teda takhle nevypadá oheň, že to bylo hranatý, voda nemůže být hranatá, musí být organická. No tak my jsme jako úplný nováček přišli s tím, že nezlobte se, ale tohle to jako, i když nám chcete zaplatit, to my vlastně dělat nechcem takhle. Aha. Ale
nejsme tak arrogantní, aby jsme to jen tak jako smetli ze stolu. Nabídli jsme jim protinávrh, pěkný, kterým jsme věřili a říkám, zkuste si to předložit znovu na odsouhlasení, třeba se to povede. Tak tam měli všichni strach, protože už jak něco Šejk Mohamed odsouhlasí, tak už jako je to konečná, ale našel se tam jeden člověk, který si tu odvahu dal a nakonec se ukázalo, že to ocenili a dali nám ten projekt. Takže základ asi z toho poučení nebát se. No. Jenom když se člověk nebojí a je proaktivní a nečeká, tak asi může takové projekty udělat. Jasně. To se asi promítá celkově do té vaší firmní kultury, ne? Já vím, že my jsme se o tom už jednou bavili, prostě jako nebát se, asi možná tohle je dává příklad těm lidem, jako pokud si myslíš, že to je špatně, tak pojď říct, jak to může být líp. Tak ve finále každá firma je v podstatě jenom jako o dvou věcech, jo? O správných lidech na správném místě, kterým ale člověk vybuduje takovou firmní kulturu, při které se můžou realizovat a fungovat. No a pak o to takový každodenní poctivý práci těch lidí ještě. No a ta firmní kultura to všechno propojuje a to je nadřazený strategii, to je nadřazený všemu, jo, ta firmní kultura. A my jsme nikdy si ji nedefinovali, my jsme to vždycky takový, jakoby, že jsme se nějak chovali a doufali jsme, já s Alešem, že jo, jsem spoluzakladatelem a dalšími lidmi, a snažili jsme se, aby těm lidi jako načichli, aby se nakazili. A ono to fungovalo, dokud nás bylo třeba 200. Pak to začalo trošku skřípat, už bylo vidět, že najednou obchodní tým měl trošku jinou kulturu než třeba zbytek firmy. To je mimochodem častý příklad, jo, případ ve firmách, že ty obchodníci jsou trošku jiný zbytek firmy. A teď jsme zjistili, že začalo skřípat ve firmě, když nás bylo znovu 400. Tak jsme si řekli, že to sepíšeme. A nějakým způsobem, ale ne sepíšeme, my jsme něco nařídili, top management nám psal. My jsme takový survey, takový průzkum a všichni zaměstnanci měli třeba říkat, co jsou pro ně klíčové hodnoty. Jo, vlastně firmní kultura má pět aspektů. Vize, mise, lidi, klíčové hodnoty, je to o nějakém příběhu a je to i o tom prostředí, jak vypadá třeba kancelář. Tak my jsme zaměřili na tu vizi misi, kterou jsme si definovali. Chceme být nejinspirativnějšími skláři na světě. To je vize, poslání, dělat lidi šťastnějším skrze krásné věci ze skla, který můžou lidi změnit k lepšímu, který můžou lidi být šťastnějším. A pak ty klíčové hodnoty jsme získali stovky námětů, které jsme vybrali z těch 10 favorites od zaměstnanců. To sami jsme měli v rámci toho managementu, dívali jsme se, kde se to prolíná. A potom jsme si řekli, no ale to se lidi nebudou pamatovat, jo. I když vybereme třeba jenom 5 nebo 7, prostě, tak pojďme to udělat podle jako LASVIT, LASVIT, takže vlastně každá hodnota začíná od toho písmenka. Jedna od L, jedna od A, jedna od S, jedna a tak dále. Takže to dneska máme jako láska a pokora, jako první klíčová hodnota LASVITu. A je akčnost a odvaha, to je to vzpomínám dubajský metro, kde jsme byli akční a odvážný. S je svoboda a zodpovědnost, protože jedno bez druhého nemůže existovat. Jo, příliš moc svobody, je to anarchie a takže jenom, když je to ještě k tomu ta zodpovědnost, tak může člověk dát jeden svobodu, když má zodpovědní lidi. Tak kde jsme teďka, výkon a vášeň a výkon. Nám se líbí, když lidi dokážou oslavit úspěch, mají nějakou vášeň v sobě pro to, co prodávají. A proto máme třeba firmy strašně moc Čechů a Slováků, jo? Že tam cítíme, že oni mnohem jednodušejíc mají sobě najdou tu vášeň prodávat něco, co jim, co má smysl pro ně, jo? Čemu mají nějaký propojení. Když to třeba v Americe, když jsme předtím měli Američan, to nefungovalo úplně, ale když to máme jako Čechy, Slováky, tak to funguje mnohem líp. Což je výjimečný. Občas většinou lidi berou vždycky ty lokální lidi. My to máme tak půl na půl amixovaný. Tak to je ta vášeň a výkon. No a potom už to je inovace. Potom LASVIT vlastně je, jo, že neustále něco vymýšlíme novýho, jsme pořád o krok napřed před konkurencí. Zapojeme technologie, jo, už to není řemeslo. No a to je teamwork, neboli týmová práce, jo, tak na ní to taky stojí. Jo, tak to je hodně o kvalitním středním managementu. Ten ve finále dělá to příjemné prostředí týmový pro ty své lidi. Takže vlastně lidi tyhle ty klíčové hodnoty znají a snad si je pamatujou. Pak pro každou tu hodnotu máme ještě 6 příkladů chování, jak pro každou hodnotu. A to jsme teďka právě dělali při takovou soutěž ve firmě. Ať si každý úsek, design, konstrukce, připraví svých, jakoby, svoje příklady chování pro každou z těch hodnot a sehrou nějaký scénky, natočí třeba video. A teď budeme vyhodnocovat nejkreativnější scénku na vánoční besídce, co budeme mít v pátek 7. Super. Hrozně propracovaný mi to přijde. No, já se tomu dneska vím asi nejvíc, protože v pozici, jako v mojí roli už jako neřeším day-to-day business, takže vlastně firemní kultura je dnes mi hlavní náplní a strávám se nad tím dost času. Pak se hodně věnuju rekrutingu klíčových lidí,
Ještě se hodně zabývám hlavníma jako klíčovýma klientama, s partnerama firmy, externíma. Občas se podívám na cash flow samozřejmě firmy a learning, čili jakoby nějaký novinky, znalosti, když něco přečtu, snažíme to potom dostat do té firmy. Takže se tady těch pět takových věcí dneska děláme firmě, když to potom můj výkonný ředitel Aleš Týblo vyloženě dělá to day-to-day řízení, kdy dohlíží na to, že ty měřitelné cíle se jako splnějí a každý direktor, každý ředitel stop managementu má vlastně na každý kvartál třeba 4-5 klíčových cílů, které se musí být měřitelný. Mm-hmm. Takže Aleš dělá přesně to, co mě už dneska nebavilo, když to jako přeženu, a já zase dělám to, co mě myslím, že i jako jde a baví. Super. Jak to je třeba dneska v důležitosti, já vím, že vy děláte tady ty velké instalace, ty unikátní umělecké díla a pak máte nějaký retail nebo takový jako sériovou výrobu, že jo? No, tak ty to hodně konáš vyšvala světu. To je přesně jakoby taková moje iniciativa, která mě na začátku trvala strašně dlouho, než jsem lidi přesvědčil, že sice instalace na míru jsou super a mě to hrozně baví, ale je to takový, nevybuduje člověk skutečnou jakoby značku retailovou, takovou jakoby značku, kterou jsem vždycky měl jako sen vybudovat, aby vznikla první česká luxusní značka, kterou znají, jako třeba lidi znají Swarovsky, byť to nejsou dneska tak luxusní věci, spíš to jsou takový premium economy, jak to nazval ty jejich věci, ale třeba značku jako je jako autentickou rizí značku, jako Vivienne Westwood, jo, taková ve světě fashion. Takže to samozřejmě s projektama na míru, který je spíš B2B business, právě přímo developerům, po té, co nás specifiku architekti a interior designéři, tak to nestačí na tu značku. Tak jsem si řekl, co dalšího ze skladatelce dělat? No, jsou samozřejmě svítidla jakoby do bytu nebo menší svítidla, pořád ale jakoby nějak odlišný od toho, co dneska je, čili pořád jako lasvitím stylem, kdy to je nezabažený na řemeslu, na skle, na nějakým příběhu, na pěkným samozřejmě designu a částečně technologií. A potom tohoto nápojové soupravy, vázy, mísy, čili to, co dělá pod Mozera, přes Bakara, Waterford, spousta lidí, ale zase jinak, jo? Zase víc jakoby s nějakým smyslem pro humor třeba i, ale pěkným designem, řemeslem, náročný. Prostě myslím, že ta díra na trhu tam je pořád, jo? Pro firmu, která to zase dělá trošku jinak. Takže to jsou dvě kategorie těch našich jakoby konečných produktů do retailu, které dneska děláme. Časem to třeba budou vše šperky, ale v tuhle chvíli soustředíme na tady ty dva, plus jsme letos představili v Miláně naše monstry, což jsou jakoby příšery, který mají vlastně tomuhle světu na paradoxně jako pomoc. Co jsou monstry? Teď to slyším poprvé, jak příšery? My si občas trošku hrajeme v lasvitu, zejména když si k tomu dáme nějaký dobrý nápoj v létě na našich takových setkání top managementu třeba v Toskánsku, našeho známého tam. No a vymýšlíme věci, které i třeba by nás nějak napadly. No a jsme si říkali potom, jako co třeba, kdyby vznikl nějaký sběratelský předmět, který by ale mohl fungovat dlouhodobě a pořád se obměňovat. A tak jsme si říkali vlastně, co když jsme oslovili třeba na začátek 17 umělců z celého světa, všetně českých, jak si představují monstra, no, příšeru. Co je vlastně straší ze sna, jo? Co jsou jejich dětský démoni, nebo vůbec z čeho mají strach. No a ta pestrost byla neuvěřitelná. Jo? Přišly nám návrhy jako úplně neuvěřitelný. A ty designery, ty umělce, to strašně bavilo. Japonec Nendo přišel s něčím, co se jmenuje něco pod. Prostě moderní taková jako prohnutý sklo, kdy se něco skrývá pod kobercem, nikdo neví co. René Roubíček, který bohužel před asi půl rokem zemřel, nám ještě pár měsíců předtím udělal návrh jeho jakoby ufona Marťana. Nádherná plastika z uranového skla, typická organická jeho stylu. Pan Kopecký, tak Maximův mentor, kdy si nám udělal nádhernou plastiku, jak je ten jeho styl toho malování do skla, kdy se to potom různě vrství na sebe. No, vznikly úžasné návrhy, vznikly Moskožrouti od Martina Báse, vzniknul senzuální monster od Fabio Novembrho. No, bylo to neuvěřitelné. A pak už to jenom chtěl ten biznis tomu udělat ještě k tomu, čili něco bylo limitované edice, co prodám přes galerie, třeba v Praze jsem prodali přes jednu úžasnou galerii, už asi 10 takových těch limitovaných edicí. Něco je nelimitovaný, něco je spíš pro concept story a butiky. A představili jsme to letos v Miláně,
v dubnu v divadle Loutkovým, který se jmenoval Teatro Gerolamo. A pozvali jsme pražskou burlesku, čili tanečnice tady z Prahy, co vystupují. A nakonec to spojení toho divadla s tím řemeslem, s tím uměním, tím designem nám vyneslo jako první firmě v historii z Česka Milano Design Award, neboli cenu za nejlepší výstavu během Salone del Mobile, během celého Milan Design Weeku. Takže třeba z 2000 vystavovatelů, včetně firm jako Hermes, Louis Vuitton, Audi, Swarovski, Prada. Nakonec tu první jsme dostali my, což nás teda potěšilo. Zejména, když jsme viděli, jak jako minimální rozpočet jsme na to měli v porovnání třeba s Audi nebo s těmhle značkama. Jo, takže prostě kreativita, furt přebije rozpočet. A vtip. A drzost trošku, protože vzít polonahý tanečnice do centra Milána, každou hodinu vystoupení, a tak to jako nikdy tam ještě nezažili a pozitivně je to šokovalo. Aha. Měli jsme tam neustále fronty, každý představení. Jedna z takových malých témat, které jsem se tě chtěl zeptat, ty žiješ převážně roku v Hongkongu. Proč je asi celkem snadný, že předpokládám, že to vychází z biznesu, nebo to minimálně vycházelo ze začátku z biznesu? Vycházelo to z biznesu. Hongkong je samozřejmě pro biznes v Ázii to nejlepší místo, co může být, byť nejdražší. Nejdražší vlastně místo na světě dneska už. Ale je to prostě všude kousek tam. Na Tajvan, na Filipíny, do Pekingu, do Šanghaje, do Singapuru, do Japonska, je to všude prostě ne moc pár hodin letu. A my dneska máme 30% toho biznesu v Ázii, takže je to náš největší trh, pak je Spojené státy, mají 20%, Střední východ asi taky 20%, Evropa necelý 20%. A máme to docela dneska už jako hezky rozložený. Ale ten Hongkong prostě má i to příjemný podnebí, který vyhovuje zejména mojí ženě, má tam britské školy, mluví tam anglicky, je to taky příjemný místo na žití, jsou tam hory, který mám rád jako liberečák, takže nestěžuji si tam, ale samozřejmě táhne mě to do Česka, takže dneska musím říct, už to není biznis, co mi tam drží, dneska už to je rodina. Lucka, moje manželka, je z Děčína, Češka, ale ta se tam dokáže představit žít třeba navždycky, ale já už jsem jí takhle to malinko přemluvil, že se, já už tady říkám asi 10 let, že se do 3 let vracíme do Čech. A teď už to opravdu bylo jako reálně, protože už jsem koupil nádherný pozemek v Liberci s výhledem na Ještěd, na celé město a už jako teďka s ženou hladíme teďka jako návrh toho domu, takže dneska už to záleží jenom na tom, kdy dostavíme ten dům. Bude to nějaký dům v lasvětím stylu? Sklo, hodně skla a... Bude to, určitě hodně to bude o skla, ale taky o kamenu v liberecký žuli. Já mám rád, když ty materiály jsou z toho místního prostředí, takže jako samozřejmě sklo a žula se nabízejí, plus jsem rád dřevo. Takže tady ty budou hlavní materiály a logicky ještě nějaký beton. Takže bude to malinko ve svahu u lesa samozřejmě, takže člověk může v zimě nasadit běžky před barákem, rovnou je do Bedřichova běžet. Takže jako myslím si, že to bude paráda. Napadá mě ještě jako Hongkong, Liberec, hodně rozdílný místa. Je třeba i něco z toho Hongkongu, co ti v Čechách třeba jako chybí? Nebo co by si byl rád, kdybychom se tady tím trochu inspirovali? Protože ono to město, že ono na jednu stranu je hrozně progresivní, hrozně asi akční, hrozně na druhou stranu jako pak tam máš asi předpokládám trošku nedostatek zeleně a jako další ty věci. Ono tam zeleně je spousta, no, akorát není to tam v tom centrále, nebo jako Hongkong, to málo kdo ví, Hongkong je 80% zelený, ale lidi, co přijdou poprvé a jsou vždycky jenom centrálu nebo tak, tak to vlastně nevidí. Samozřejmě někdy by mi asi chyběla ta akčnost taková, jo. Takový to podobně jako v Manhattanu. Člověk ve Manhattanu a ta elektřina v tom vzduchu, jak člověku stoupají vlasy, úplně jenom, že tam prochází. Ale to možná by víc chybělo jako jiným lidem. No, mě už dneska spíš chybí obráceně to, ta příroda, ty hory, ten český smysl pro humor. Ty moji kamarádi tady ze střední školy, kterýma každý léto jezdím na řeku, na kánojích, takže mě tady chybí, mě to mám obráceně, mě, právě když jsem v Hongkongu, tak mě chybí ty Čechy, když jsem v Česku, tak mě ten Hongkong tak moc nechybí. Možná úplně na závěr, že se nám blíží čas, já jsem četl, že tě hodně ovlivnila kniha 4 dohody. No a to je sranda, že vlastně tenhle pátek na naší vánoční besíce vystoupí Jarda Dušek a s jeho teda pátou dohodou, nicméně v páté dohodě on opakuje ty 4 dohody, takže
a zhruba 250 našich lidí, co jsou v tom boru, si to budou moc vyslechnout. Já jsem ještě teda jeho taky nikdy neslyšel, ale ty knížky jsem četl obě, jak Čtyři dory, tak Pátou dohodu. Se mnou hodně rezonovovali a vlastně ty jeho čtyři hlavní myšlenky, neurážet se nebo jako nebrat si věci osobně, čili umět vnímat kritiku ne tím stylem jako co zase ten člověk chce ublížit, co, ale spíš jako se nad tím zamyslet a neurážet se, protože víš, že každý člověk vnímá ten svět svýma očima. No a potom jo, nedomnívat se, dělat všechno vždycky tak nejlíp, jak to člověk umí, ne nezbytně perfektně, ale tak, jak to v tu chvíli člověk nejlíp dovede. A co je ta čtvrtá dohoda? Teď taky ani nevím. Nedomnívat se, nebrat si věci osobně, dělat věci nejlíp, jak dovede. No a ještě tam je jedna. Hele, napadne ti ještě nějaká třeba jiná knížka, ať už jako z tohohle žánru, nebo něco jiného, co tě podobně třeba ovlivnilo, nebo ti to něco předalo? Tak já mám rád dějepis, jako dějiny, a tam mě vzpomněla jakási knížka Civilization, ale v tom biznisu mě asi ještě hodně ovlivnila knížka Unlocking Greatness, odemykat skvělost, od Charlie Harari. No to ještě asi nevyšlo v češtině, se obávám, ale to byla ten asi vůbec nejlepší knížka jako na tom hledat vlastně jako štěstí, jo, jako smysl života. A tam v podstatě vyplývá, když to jenom ve zkratce řeknu, tak vlastně taková naplněný život je má dvě části. Jedna je nějaká smysluplná činnost, aktivita. Někým se možná i smysluplně stát, podávání spíš než braní. Ale prostě něco, co prostě dává člověku smysl a dělá to, baví ho to, jde mu to. Ale zároveň o propojování se. Čili jinými slovy, k čemu byl člověkový úspěch, když ho nemá s kým sdílet. Vlastně pak je člověk pořád nešťastný, by měl nějaký úspěch. Čili to propojení může být s kolegy, s rodinou, může to být propojení třeba i s Bohem, ale tyhle dvě části musí být v rovnováze. To propojení a ta smysluplná činnost. A když nejsou v rovnováze, tak člověk není šťastný, když je příliš jednoho nebo příliš druhého. A ne, a málo toho prvního. Ta knížka je samozřejmě komplexnější, ale tohle jsou asi ta hlavní myšlenka. Super. Já si myslím, že tohle je výborná myšlenka na závěr tohle rozhovoru. Díky moc, že jsi udělal čas, Leone. Já taky děkuju.